Zaměstnanci horské služby se pomalu připravují na nadcházející zimní sezónu. Absolvovat musí celou řadu prověrek a školení. Přímo v našem městě bylo pro členy horské služby připraveno odborné školení řidičů. Poslední dobou, posledními měsíci, ale probíhá měření radarem i vežďáru. To je ale pouze zlomek toho, co musí členové horské služby podstoupit. Příprava techniky, příprava vlastně našich dobrovolných členů, to znamená kontrola všech stanic, kontrola všech papírů, aby měli všechny osvědčení, lékařské prohlídky a všechny náležitosti. Podle slov náčelníka jsou přípravy vesměs každý rok stejné. Bez pochyby náročnou práci horské služby vykonává navíc každoročně i několik dobrovolníků. Momentálně jsme navýšili stav zaměstnanců horské služby z 8 na 11 zaměstnanců. K tomu přibíráme na zimu další 3 sezónní zaměstnance a o sobotách, nedělích nás doplňují v podstatě zhruba 70 členů dobrovolných. Jak uvedl náčelník horské služby, je pomoc dobrovolníků více než vítána vzhledem k rozsahu oblasti jejich působnosti. Jedná se o celé Krušné hory od Děčínského Sněžníku až po Kraslice a Bublavu. Zasahovat musí horská služba jak v zimních, tak v letních měsících u nejrůznějších typů úrazů. Úrazovost se mírně zvyšuje jak v létě, tak i v zimě. A v současnosti máme nějakých 200 úrazů za letní období a nějakých 700 úrazů za zimní období. Před samotnou výpravou na hory by si měl každý jedinec uvědomit, jaká rizika mu hrozí a dobře se na ně připravit. Pokud lidi mají chytrý mobilní telefon, tak je dobré si stáhnout aplikaci horské služby, což doporučujeme všem. Aplikace obsahuje nejen lyžařské desatero, první pomoc, rozmístění stanic horské služby, ale také důležitá telefonní čísla, počasí a další různé návody. Jedná se o podobnou aplikaci, jako je v posledních měsících hodně zmiňovaná záchranka, akorát s tím rozdílem, že horská služba ji spustila již téměř před 3 roky.